Nazdar! Nazdar lidi, zdarec, ranec, vítejte u tohoto dnešního dalšího videa. Kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl adventního kalendáře České televize Dčko. Vítejte. Tak, vítejte u tohohle návodu a let's play adventního kalendáře a dneska nás čeká další hra Lesík. Za chvilku bude ohnivá show, chci to vidět zblízka. Mně se tu líbí, všude je spousta lidí a tady jsme sami. Tak, Lesík, přesně tak, je to další nová hra, kterou budeme hrát a o čem to je? Je to o hádání různých názvů, měst a cokoliv vás napadne. Tak, dívejte, máme hudba, film, sport, literatura, jsou osobnosti, ale tady máme česká města, jména, hory a řeky, hrady a zámky. Tak, my si zvolíme dneska česká města. Tak, dáme si lehkou obtížnost, počet slov 5, počet stromů si dáme 20 a obnovit můžeme taky 5 třeba. Tak, jdeme na města ze zajímavosti procvičit. Háček, Běd, Děčín, určitě je to Děčín. Ano, vidíte to. Ani to tam nenaběhlo a už jsem to měl v oku. Prachatice? Ne. Blbost. Šumperk. Že by to byl Šumperk? No není možný. To je doopravdy Šumperk. Tak to je hustý. To je hustý, to jsem nečekal, že trefím. Tak, tady nemáme Ačko ani Ečko, I. O, U. Co by to mohlo být? I, C, E, K. Ne. Jej. To už je těžký. Třinec. Haha, tak to jo. Tak to už víme, kde jsme. V Ostravě. Tak to nevím teda, co by to mohlo být. Zlín. Tak to jo. Tak, co máme dál? No, chce to ještě jedno písmenko. Lov. Tov. Pov? P? Ne. Pneov? Nebo? Ne. Přerov, aha. Jsi na dobré cestě vypráskat pytláky z lesa, ale chce to ještě přidat. To bylo těžký. No. Tak, toho teda nemáme moc, těch procent, to jsem čekal, že bude teda víc, tak si dáme česká města ještě jednou, tak, jdeme na to, no i máme B. U. Bumbuk nějakej. Nymburk. Ne, blbost. Cimburk. Ne. Rumburk. Aha, takhle. To neznám. Hmm.
No zatím mi to nic neříká. Tuta, uta, uta. Ru, ta. Bruntál. Brutál. Brutál tam máme. Bru, n, tál. Adamov? Ne, blbost. Kladno? Kladno, ano. To je ono. Brno? Brno, že by? Je to Brno. Je to tam. Další? Děčín. Ne. Jičín. Jičín. Ano, tam jsem byl taky. No, tak tohle bylo už dobrý, jsi doufám. Jsi na dobré cestě vypráskat pytláky z lesa, ale chce to ještě přidat. No konečně mám víc procent, to jsem rád. Tak dáme ještě jednou repete. Jičín, to je Jičín. Ne. Knín? Ne. Stín? No, tak to není dobrý. Lín, zlín, a jo, to je zlín. Lín, si říkám, jaký je lín. Tohle bude Jičín. Jičín, ano. Výborně. Děčín. Ano, konečně Děčín. Teď jsme to trefili. Konečně. Brno. Ne, Bor. Kost? Lost? Most. Jejda, mane, most. Na ten jsem úplně zapomněl. Bosto. Do. Dok. Tak to teda nevím. Doxy. Tak to nevím. To vůbec nevím. To je těžký slovo. Jsi na dobré cestě vypráskat pytláky z lesa, ale chce to ještě přidat. No, zlín. Jsou těžká slovíčka. No, nevím, nevím. Nějak jsme se zhoršili. Podíváme se, co tady ještě se dá dělat. Tak, když to byla lehká obtížnost, jo, můžeme mít i těžkou. A my jsme na lehké. Tak si jenom nahlídneme hrady a zámky. Seko? Štěkov. Ne. Střekov? Tak to neznám. To neznám. Vlkov nějaký. No nevím. Zvíkov, aha, tam jsem nebyl. Okoř. Na okoř je cesta. Že ano. Těžké slovo.
Bez děs nějaký. Bez tak. Bez děs. Ano, bez děs. Je to on. To Vačov. Že by? Těchov, nevím. Nevím. Třeboň, že by? Třeboň, no ví, asi. Ano. Ano, to byla Třeboň, výborně. Jsi na dobré cestě vypráskat pytláky z lesa. Ale tak, to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Tak, určitě. To je pro dnešek konec a uvidíme se u dalšího dílu, takže nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video. A já se na vás budu těšit zase u příštího videa, takže to je pro dnešek všechno, mějte se krásně a český vidlák vás zdraví. Ahoj!